Adventní kalendář dnes nalezneme se v každé domácnosti. Oblíbené jsou zvlášť mezi dětmi, které z něj každý adventní den vylupují pochoutku a odpočítávají tak dny do toužebně očekávaných Vánoc. Víte, kde má tento oblíbený zvyk své kořeny? Vydejte se je objevit spolu s námi a nechte se inspirovat také k tvorbě vlastního adventního kalendáře. Jejich původ sahá až do doby baroka, do 17. století. Tehdy si děti z německých protestantských rodin se svými rodiči vyráběly tzv. Jeruzalém. Panorama města na dlouhém tvrdém papíře s prořízlými okny, který byl stočen do kruhu. V jeho středu byla rozsvěcována svíce. Každý adventní den se otevíralo jedno z oken, až do štědrého dne, kdy se město rozářilo v celé své kráse. Půvabný zvyk, že? Pojďme si takový Jeruzalém vyrobit i my a popustme úzdu své fantazie. Potřebovat budeme pouze dlouhý tuhý papír, tušku, černou pastelku, barvy, nůžky, lepidlo a svíčku. Nejprve se tuškou na papír naznačíme siluetu města. My jsme se při výběru panoramatu nechali volně inspirovat Willenbergovou vedutou Mladé Boleslavy z roku 1602. Město vybavíme barvami. My jsme použili běžné vodové barvy a zvolili jsme zejména jemné odstíny, šedé a hnědé, které připomínají hlavní historické stavební materiály, dřevo a kámen. Ale vlastní fantazii se samozřejmě meze nekladou. Po zaschnutí barev zvýrazníme kontury jednotlivých staveb. Nakreslíme drobné detaily a zejména okna. Mělo by jich být přesně takový počet, kolik je dní v adventu. Každé okénko může být jiné a můžeme je také očíslovat. Poté odstřihneme přebytečné části a rozřízneme okna tak, aby šla otevírat a zároveň zůstala okenice. Okenní otvory můžeme podlepit i průsvitným barevným papírem. Konec panorama stočíme do kruhu a slepíme. Doprostřed umístíme svíčku, která dodá našemu dílu opravdového vánočního ducha. Nyní již můžeme odpočítávat dny do Vánoc. A každý večer otevřeme další okénko a postupně rozsvítíme opravdový vánoční klid a naději.